Strana 36, před druhým cvičením vidím další žlutý rámeček a vidím zde trojuhelník, ale takový, který nemohu úplně jednoduše doplnit na jeden čtverec nebo obdélník. Co s ním? Někdy si trojuhelník rozdělíme na dva trojúhelníky a obsahy sečteme. Takže my chceme vypočítat obsah tohoto toho trojuhelníku, ale musíme si to rozdělit na dva trojuhelníky. Takže já když tady takhle rozdělím, tady je to vidět lépe, tento trojuhelník na dva trojuhelníky, na ten červený a modrý. No a teď už můžu ten červený trojuhelník doplnit na obdelník a modrý trojuhelník doplnit na čtverec. Vypočítám jejich obsahy, takže obsah červeného obdélníku A krát B, takže to je trošku otočené, 2 krát 1 rovná se 2 cm čtverečné, obsah modrého čtverce A krát A, 2 2 rovná se 4, obsah modrého čtverce rovná se 4 cm čtverečné. No a nyní, když známe obsah obdelníků, čtverce Tak můžeme vypočítat obsahy červeného nebo modrého trojuhelníku, protože nám tyto úhlopříčky dělí obdélník na dva stejné trojuhelníky, anebo tento čtverec dělí na také dva stejné trojuhelníky. Takže obsah obdélníku vydělíme dvěma. Vyděleno Dvě dvěma rovná se jedna, čili obsah. Toho červeného trojuhelníku je 1 cm čtverečný. Obsah čtverce vydělíme dvěma, čtyři děleno dvěma rovná se dvě. Obsah modrého trojuhelníku rovná se 2 cm čtverečné obsahy sečteme 1 cm čtverečný plus 2 cm čtverečné rovná se 3 cm čtverečné, takže tento trojuhelník má obsah 3 cm čtverečné. Pojďme to vyzkoušet do druhého cvičení. přečteme si zadání. Vypočítejte obsah trojúhelníků, který je znázorněn ve čtvercové síti. Za předpokladu, že každý čtverec má obsah 1 cm čtverečný. Co to pro nás znamená tohle to? že tenhle ten čtvereček a každý tady v té čtvrtové síti má obsah S, rovná se 1 cm čtverečný. Takže když má obsah 1 cm čtverečný, tak tahle jedna strana je 1 cm. Tak s tím už se dá počítat. Já tady vidím zase takový trojuhelník, který nedoplním na, obdelník nebo čt... na jeden obdélník nebo čtverec. Já si ho musím rozdělit na dva. A já si to rozdělím takhle. Tak a teď využijí barvičky. Tenhle ten trojuhelník doplním na takovýhle obdelník. A červeně tenhle ten trojuhelník doplním a teď nevím, jestli to bude obdelník nebo čtverec, co se za chvíli dozvím. Tak, no a můžu, můžu počítat. Takže nejdříve modrý obdelník, modrý obdelník, vzoreček A krát B, takže dosadíme, dopočítáme 1, 2, 3, 4, 5 cm krát 1, 2, 2 cm. Obsah toho obdelníku rovná se 5 krát 2, 10 cm čtverečních a já zrovna vypočítám ten trojúhelník, to je jednoduché, protože obsah toho trojúhelníku se vypočítá tak, že obsah toho obdelníku vydělíme dvěma, takže 10 děleno dvěma rovná se 5. Takže obsah modrého trojúhelníku rovná se 5 centimetrů čtverečných. Tak a jdeme na ten červený. Takže nejdřív, a je to, a je to obdelník nebo čtverec? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. Je to obdelník. Různě dlouhé sousední strany. Takže opět A krát B dosadíme. Tak jak jsem to říkal, 5 krát 4, že jo? 5 cm krát 4 cm. Obsah 5 x 4 20 cm čtverečných, ale my tady nejsme kvůli obdelníku, ale kvůli trojúhelníku. Takže obsah toho čtve, červeného trojúhelníku rozděl, získáme tak, že ten obsah obdelníku rozdělíme na dvě části. Víme, proč 20 děleno dvěma rovná se 10. Takže obsah... Červeného trojuhelníku rovná se 10 cm čtverečných, ale pozor, my chceme tenhle ten vnitřní celý. Tohle to chceme vypočítat, takže to získáme tak. Když sečteme ten modrý, pardon, tady jsem udělal špatné znamínko, tak si to opravím. Když ten modrý 5 cm čtverečných přičtu k tomu červenému 10 cm čtverečných, takže obsah našeho trojúhelníku je 15 cm čtverečných. Tak, podívám se na řešení. Uhum, vlastně jsem pracoval úplně stejně a dopočítal jsem se ke stejnému výsledku. Takže to bylo vysvětlení a ukázka. No a na vás čeká tady úloha B. Přerušte si video, nápověda, rozdělte na dva trojuhelníky, vypočítejte obsahy, doplňte na, ob, o, na obdelníky nebo čtverce, vypočítejte obsahy, vydělte dvěma, sečtěte a budete to mít. Za chvíli se sejdeme u řešení. Po přerušeném videu jste si opět video zapnuli a díváme se na řešení. Doporučené rozdělení, tak tady to bylo 2x4, 8 rozděleno na 2, tenhle modrý, 4 cm čtverečné, tady to byl čtverec, 4x4, 4, 16, rozdělený na půlku, 8, 4 plus 8 rovná se 12 cm čtverečných. Vypočítali jste to taky tak? Já si myslím, že ano, výpočtově to není těžké jenom vidět, kde a jak nejšikovněji mohu rozdělit, aby se mě to dobře počítalo.